Kriste, pane, takže on se ten most při teplotě 30 stupňů Celsia roztáhne o 17 metrů. No, bylo horko, jak se ten most roztáhl. O 17 metrů? Jsem se jenom přepsal v desetinní čárce. Tak ten most se roztáhne o 1,70 m. Už jsi někdy viděl takový most? No, na Berounce, ve Všenorech. Odchod, to je čistá koule! Já byl na roztažnost nemocný. Panu se grádle! Já nepůjdu. To přece... Sem! Teda, jdeš si sám! Nazdar. No ahoj. Co čekáš, že teď bude? Všichni jsou už dávno pryč. To mi budete muset dát náhradní termín. Michale, my nic nemusíme. Bodnul si to. Tudíž máš z postupky za 5, chápeš? To mám jako opakovat? Ne opakovat. Ty máš 3krát za 5. To znamená vyloučení ze školy. To mě kvůli jedný skurvený matice vyloučíte ze školy? Hele, víš co, vyříď to, prosím tě, paní ředitelku, já teď nemám čas, jo? Vy policie prdel! Ty vole, on to fakt neudělal. Jsem ti nedovolil mluvit! Maršante! Volmán, co to je? Kde je přezutí? Co?